Dobrý večer, vážení přátelé, milí žáci, milí rodiče a přátelé naší školy. Mám po delší době zase konečně důvod k radosti. Končí nám jeden obtížný rok, obtížný v tom, že jsme dělali koncerty bez posluchačů, že jsme některé koncerty dělat nemohli, zatímco v normálním roce se vystoupení našich žáků počítají na desítky, tak letos můžu říct, že těch vystoupení bylo samozřejmě ze známých důvodů daleko míň. Proto mě moc těší, že jsme vymysleli tuto věc, to znamená živý přenos koncertu našich žáků. Takže konečně opravdu důvod k radosti. A vybrali jsme, nebo rozhodl jsem se, že by to měl být koncert jazzový. V naší škole má jazz vynikající tradici. Mohli bychom vzpomínat na skvělé soubory, které v naší škole fungovaly, především junior big band pod vedením bývalého ředitele pana Josefa Hurtíka, který měl za svou skvělé úspěchy a natáčení v České televizi a vítězství v národních soutěžích a podobně. A ta tradice v naší škole pokračuje a proto mě těší, že dnes večer můžu představit soubory ze třídy pana kolegy Tomáše Sticha. Já bych si moc přál, aby tento koncert byl také nadějí, že podivné roky, které máme za sebou, končí a že rok 2022 už se vrátí k normálu. To znamená, že naše koncerty budou veřejné, že se zase vrátíte vy, jako naši posluchači, do tohoto sálu a že budeme moci vystupovat tak, jako jsme zvyklí. Přeju vám krásný konec roku, přeju vám krásné Vánoce, šťastný nový rok 2022 a pro tuto chvíli vám přeju hezký zážitek z vystoupení našich žáků. Hezký večer. Taky bych chtěl pozdravit zde přítomné i diváky doma u monitorů, pakliže se připojili. Protože pan ředitel řekl už všechno, co je důležité, tak já jenom přijdu s tím, jak bude celý večer probíhat. Máme před sebou spousta konkrétní hezké hudby, aby jsme to stihli do přibližného času té hodiny, abychom se vešli, tak ty mezislova, ty proslovy nebudou moc dlouhé. A co by to bylo za vánoční koncert, kdyby nezačal koledou? A protože v mé třídě jsou soustředění žáci od úplně nejmenšího věku až po ty dospělé nebo téměř dospělé, tak samozřejmě se nabízí naprosto logicky, aby koncert otevřel ten nejmenší talentovaný žák, kterého ve třídě mám, a zahraje nám dvě koledy. Bude to Patrik Pilmajer a máme připravené spolu písně Pásly ovce Valaši a Jaksi krásné nemeňátko. Takže i sám za sebe jménem kapel, které zde budou účinkovat, vám přeju příjemný poslech a hezkou zábavu. Tak Patriku. Thank you.
klasice zůstaneme, v klasických koledách se budeme pohybovat i nadále, ovšem ve zcela jiném obsazení, protože přijde saxofonové trio, to už se budeme pohybovat v kategorii trošičku složitějších nástrojů, budeme hrát na saxofony a já poprosím Karolínu Šperlovou a Alenku Stichovou, aby přišli na pódium a zahrajeme vám pásmo koled, které zaranžoval sice pro jiné nástroje, ale to nám nevadí, Stanislav Jelínek. Vánočních koncertů, které jsem měl na svědomí, tady v hudební škole vystoupí tentokrát nedechový reprezentant mé třídy. Bude to klavírista, protože já na této třídě, na této škole ještě učím takzvanou klavírní jazzovou interpretaci. A protože za nějaký čas, který už ke mně žáci chodí, se velmi, velmi zlepšili, pozoruhodně už, tak si myslím, že to stojí za to, abychom se konečně předvedli, nebo respektive, aby se tedy Tomáš Čech předvedl, protože si připravil pro vás píseň Henry Mancinyho Moon River, což je skladba, která si myslím tou náladou se k těm Vánocům i dokonale hodí, takže poprosím Tomáše Čecha.
Budeme pokračovat v programu dál. Další číslo z programu obstará saxofonový kvartet. Tentokrát už trošičku z pokročilejších žáků. Kvartet nastupuje a já čtu jejich jména rovnou na sopránku a možná i alt saxofon bude hrát Tereza Šimková, druhá altka tu obstará Šárka Slonová, Tomáš Pospíšil bude hrát na tenora a já zaskočím bariton. Ozvou se, protože já budu hrát s nimi, tak rovnou budu skladby. Ozvou se tři skladby. První skladbu napsal Pavel Staněk. Je to první věta ze souboru čtyř věc, který se jmenuje Saxofoniáda. Druhá píseň bude od George Gershwina, Líza, známé téma swingové. A abychom se drželi duchu koncertu, vánočního koncertu, tak zazní nakonec i vánoční skladba We Wish You a Merry Christmas. Thank you.
jestli mě paměť neklame, bude následovat trošku větší přestavba. Já doufám, že vy doma u monitoru se zabavíte tím, že si odskočíte uvalet jeden plech cukrový, vykrájet eventuálně i. A my se tady mezi tím zabavíme nošením stojánků a not. Takže nám dejte 2 minutky a budeme pokračovat v krásné jízdě orchestrem EO.
přiběhnu na tu stísněnou pódiu mikrofonem, protože další píseň, opět filmová melodie, opět známá skladba Charlie John Williams a doprovází většinu dílů se série Star Wars. A myslím si, že zrovna akorát aktuálně běží v nějaké reklamě v televizi, nevím, nějaký produkt. Takže s těmi Vánoci to máme spojené, ať se tam to líbí nebo ne. Skladba se nazývá What a Wonderful World a znáte ji určitě ve skvělé interpretaci Louise Armstronga. Thank you.
pokročil a blížíme se k závěru vystoupení bloku, které má starosti toto roztomilé těleso, EO. Pro diváky u monitorů možná, kteří nevědí, jsou neznalí, EO je zkrátka elementární jazzový orchestr, prosím pěkně. A já si myslím, že elementární, to slyšíme všichni, už dávno nejsou. Už od toho začátku udělali určitě velký kus práce, pokročili na úrovni, už jsou určitě někde v nějakém středním pásmu, by se to říct výkonnostní. A teď mám hrozně milou povinnost pozvat na pódium našeho objeva, jestli můžu takhle říct to hrubě, až skoro ne. Je to náš host, jmenuje se David Kondel a ne, ani nevím, jak jsme ho vykopali, kde jsme ho objevili, myslím si, že přes paní učitelku Dášu Hladíkovou, se nejsem jistý teďka, ale každopádně jsme zjistili, že tady v Mariánských Lázních dýmá obrovský pěvecký talent, tak jsme se hnedka toho chopili a nacvičili jsme s ním skladbu, kterou budete znát opět z filmu, napsal ji Elton John a jmenuje se Can You Feel the Love Tonight a David ji svým nezaměnitelným hlasem teďka zaspívá i vám. Děkuji moc krát, zde přítomným sálem.
zavřelý potles. Děkuji Davidovi a naše vystoupení, respektive vystoupení EIA se blíží k závěru, k plnému tentokrát, protože máme pro vás připravenou poslední píseň, samozřejmě musí být vánoční ladina. Pokusili jsme se nacvičit známou Sinatrovku Let It Snow. Tak nám držte palce. Což je kapela NBS, Nothing But Saxophones. Pojďte na pódium, prosím. Protože tam to byly elementární jazzový orchestrální hráči, toto jsou pokročilí orchestrální hráči. Mazáci, terminologie hudební. A postarají se o takový ten absolutní závěr koncertu. A rád bych ohlásil, že bude s námi vystupovat i Dáša Hladíková, což je naše kamarádka, milá kolegyně. Cvičili jsme si spolu pár písní, které jsme chtěli nechat na úplný závěr, jako takovou třešničku na dortu, ale teď jsem se dozvěděl, že Dáša už zase někde jinde zpívá za chviličku, takže to musíme dělat úplně obráceně. Naopak my začneme třešničkou na dortu. A když zbyde čas, tak vám potom zahrajeme něco instrumentálně. Takže v tom případě bych pozval na pódium i Dášu. Už ti zahřívám mikrofon tady. Takže kapela se mezi tím mladí a my budeme začínat skladbou Sir Duke. You can feel it all over.
single voice in youth. And when a voice like Ella's ring out, there's a way to make it loose. You can feel it all over. You can feel it all over, people. You can feel it all over. You can feel it all over, people. You can feel it all over. You can feel it all over, people. You can feel it all over. You can feel it all over, people. Dobrý večer, teď přichází trochu pomalejší skladba, jistě ji znáte, je z Bondovky od zpěvačky Adele, skladba Skyfall. This is the end. Hold your breath and count to ten. Feel the earth move and then hear my heart burst again. For this is the end. I've trapped and drowned this moment. So over to I own them. Swept away on together, let the sky fall. When it crumbles,
se trochu zrychlíme. Bude to skladba September od Earth, Wind and Fire. Loučím se a přeju jí, ať nepřijde moc pozdě na další hraní. A jak jsem avizoval, měli jsme to promyšlené obráceně, ale my to teďka přetočíme a zahrajeme vám jednu, dvě instrumentální skladby na závěr. Tímto bychom se asi úplně rozloučili. Takže myslím si, že by bylo vhodné dát skladbu Road Song od známého kytaristy Wesse Montgomeryho. Thank you.
moc děkujem za potlesk. Doufám, že se vám to líbilo i vám doma u vašich počítačových monitorů. A samozřejmě na závěr naprosto nemůže zaznít jiná skladba, než, kdo bude vědět ze zde přítomných, Jingle Bells, správně, rolničky. S tímto Ben se diví, ale ono to tak opravdu je. Tímto bych se s vámi chtěl rozloučit. Děkuji za pozornost vám, co jste zůstali v sále, co jste zde mohli být. Strašně moc a rád bych poděkoval našemu technikovi, který se postaral o celý záznam na pro mě naprosto nepochopitelná džungle kabelů a různých sjednocování obrazů se zvukem mikrofonu, Petru Koubovi, který je nenápadný, sedí tam za kamerami, ale bez něj by tento přenos nemohl určitě být. Doufám, že teda byl. Já se na to podívám a zeptám se až po skončení, ale vypadá to, že jo, protože na Petra je spolehnutí. A samozřejmě bych chtěl popřát i zde přítomným všechno nejlepší, hodně štěstí do nového roku a klidné prožití svátku vánočních. Takže učí se s vámi NBS, Nothing But Saxophones a Jingle Bells.